Dámy a pánové, moje jméno je Sedm Muset. A jak již někteří z vás víte, dokázal jsem Vikinga připravit o VCV hardcore titul, což ze mě dělá sedminásobného šampiona VVCV, šestkrát hardcore a jedenkrát VCV titul. Na VCV Time of Hate 9.4.2022 mě čeká proti Vikingovi zápas o VCV titul. Jako double šampion, neže jenom do ringu přijdu, já jako double šampion odejdu. Na Metashow 7 jsem se vrátil silnější, mazanější, rychlejší. A od té doby jsem urazil velký kus cesty. Na zahrádkách Žižkov, první show po 6 letech téměř, jsem dokázal porazit RJ Coldu, toho prašivého psa, o VCV titul. A měsíc na to jsem taky na zahrádkách Žižkov dokázal titul obhájit. A dalo by se říct, že jsem si VVCV podrobil skoro každého. A ještě poddrobím. Protože VVCV jsem to nejlepší, co VCV má. Mělo, má a mít bude. Protože nikdo jiný jako Sedm Muset neexistuje. Já jsem jediný a tak to i zůstane. Všichni si mysleli, že Muset nic nedokáže, že Muset jenom přijde do zápasu, prohraje a to je tak všechno. Ale spletli jste se ve mně. A jak můžete vidět, mluví k vám double šampion. No a co bych vám dal řekl? Že moje nadvláda VVCV bude pokračovat. A dva tituly si udržím tak dlouho, dokud to půjde. Takže asi tak, no.